Paní Věrka našla ohromný hřib, když byla zaseklá pod kořenem. A Steakman uviděl dotykáče. Ahoj, já jsem Steak a dneska jsem si pro vás připravil takovou zajímavou aplikaci Talking Tom and Ben News. O co v této hře jde? No, já vám to radši ukážu. Tom je roztomilej kocour a Ben je zase pes. Oba v téhle hře uvádí zprávy. Dole, jak si můžete všimnout, tak nahrajete video, který vám tam pak může běžet, takže tam zrovna mám sebe. Tahle hra má hodně dobře udělaný animace, můžete je mezi sebou třeba poslat bojovat. Nebo se můžou mezi sebou jenom tak trošku škádlit. Kromě těchto blbostí dokáže udělat jednu hodně zajímavou věc. A to je ta, že oba po tobě opakují všechno, co řekneš do mikrofonu. Můžeme si zinscenovat takový menší zprávy. Jak si všimnete, Tom mluví jako po heliovém balonku a Ben zase jako starý fotr. Vítám vás, Ray. A Lucie, vítáme vás u mimořádného a zajímavého zpravodajství. Dnes se například dozvíte, jak náš reportér Láďa dokáže upíct krásný hruškový koláč pouze za pomocí pomazánkového masla a šunky. Ohledně počasí, tak venku bude minus 10 až plus 15 stupňů, místy přehánky, ojediněle slunečno, oblačno, polomračno, zcela mračno a někdy i déšť. Programový ředitel Očka se nechal slyšet, že Steakovi dá hlavní vysílací čas. Pokud ne, tak má smůlu, už to bylo ve zprávách. Tahle aplikace je prostě další blbůstka, se kterou můžete zahnat nudu. Kdo by si přece nechtěl moderovat zprávy jako pes? Samozřejmě všechno, co tam natočíte, můžete klidně i sdílet na Facebook. Já vám děkuju, že jste se podívali na dotykáč, další epizody najdete na mém YouTube kanálu a mějte se krásně. Ahoj!